Všechny oferky jsou skoupený, peněženka má odplakáno a teďka přichází na řadu ta nejlepší část, utrácení. Vítám vás všechny u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars, moje jméno je Ogi, ty úvody mě přestávají víc a víc bavit, takže se jdeme rovnou vrhnout do dnešního videa. Jak už zaznělo, dnešní video se nese v duchu utrácení, protože tady mám 514 gemů, který mám v plánu v dnešním videu utratit. Neříkám, že jich utratím přesně 514, třeba jich utratím 300, třeba jich utratím 500, třeba jich utratím 513. To je teďka úplně jedno. Důležité je, že většina z nich prostě půjde pryč, protože jsou tady skvělé věci, do kterých ty gemy můžu teďka vložit. Máme tady totiž special offerku, která obsahuje 4 megaboxy za 139 gemů. Reálná hodnota tady těch 4 megaboxů je 320 gemů, což se vyplatí cirka 2,5krát a to je mazec. Totální mazec. A já vím, že jsem si na ty megaboxy stěžoval, vím, že jich v poslední době otvírám strašně moc. A ano, je pravda, že v posledních videích jsem otevřel víc megaboxů jak klasických brawlboxů, ale hej, nevidím jeden důvod, proč si odepřít i tuhle srandu, takže v dnešním videu koupím tyhle 4 megaboxy, pak tady skoupím 23 powerpointů na max. No a potom se přece jenom vrhneme na nějaký skiny, který mi dnešní shop nabízí. Ale ještě než si pustíme do všeho toho utrácení, bych si chtěl zahrát se Sandy, protože jsem vám to sliboval video 2 zpátky a jako jo, je to špatný, protože mám ve sbírce novýho legendárního brawlera a ještě jsem na něj ani nesáhnul. Takže jsem Sandyho čapnu ještě 20 powerpointů a bude moct jít na power 8, což je docela v pohodě, když si to tak vezmete, protože mám pořád na Sandy 0 pohárků. Ale dost bylo keců, zapínám solo showdown, jdeme do první hry. Máme tady teda showdown se skokánkama. Jedním hitem dávám 1170, což se mi zdá docela v pohodě. V moment, když mám jeden power cube, tak ten jeden hit ubere čestce 1287, což znamená druhý, třetí, na 5 hitů sundám čestku, což je docela v pohodě. Když se zamyslíte nad tím a uvědomíte si, že prostě Sandy není brawler, který má single target, ale je to prostě splash, jejejejejej, tak je to prostě velice v pohodě. Jenom teda vůbec nevím, jak se Sandy bojuje, protože v tréninkevě jsem ji měl možná jednou, dvakrát a fakt o ní vím úplný minimum, takže mám se ještě hodně co učit. Třeba jsem úplně zapomněl, jako má Sandy superabilitku, tady ta Borina, nebo tady ten Borec mi to právě připomněl. Je to teda zneviditelnění a je to docela hustý, ale tady ten 8-bit mi asi nedá spát dneska, ten mi asi jako nedá úplně pokoj. Stejně jako tady ta Sandy, která mě... Já se vůbec nezlobím, dokonce tady máme teďka double token event, takže jsem dostal hodně tokenů, který se na nějaký pořádný openingy hodí úplně vždycky. A nacházíme se tady ve hře druhý, která doufám, že bude mít trošku lepší výsledky než ta hra první. Máme tady Max, která, OK, vyhla se tomu skokánku, čekal jsem, že přeskočí hned za mnou. Pátý, OK, dokonce jako musím dát 6 těch hitů, když jako nemám ještě žádný power cube, což se doufám změní při tom 8. poweru. Použiju super abilitku a jdu se prostě zneviditelnit a jdu úplně dopryč. Jdu úplně dopryč. Naštěstí mě fakt neodhalili a ta super abilitka mi teďka zachránila kej. Hák. Skočím na skokánek a doufám, že tam najdu někoho, koho budu moct prostě zabít. Nestalo se, myslím úplně dopryč, protože mám prostě jen jeden power cube a jsem tady docela jako cíl. Obzvlášť pro Max, která je rychlejší než já. Tohle je vyloženě šikana. On mě tady prostě nikdo nemá rád a navíc mám jenom jeden power cube, takže jdou všichni hnedka do mě. Ale Max jsem zabil, tady jsem na ní fakt úplně zákeřně skočil, to je paráda. Tady ta Ems může jít taky, tak teď se mi to mega povedlo, to jsem úplně stýlnul. Čtvrtý power cube je můj. A tady tu Taru bych mohl zabít taky. Hodím si neviditelnost, budu neviditelný a zabiju Taru. Máme pátý, šestý power cube dokonce už. Teďka mi úplně v hlavě vyskočila fráze from nothing to something. Tak to jsem přesně já teďka. To jsem úplně přesně já, protože prostě já jsem byl fakt úplná nicka v téhle hře ještě před chviličkou. Nikdo mě prostě neměl rád a teďka první místo, výhra, 10 pohárků do plusu. Nádherný. Dost teda bylo Sandy. Jenom taková velká zajímavost. O můj bože, já jsem dostal 34 tokenů za první místo. Double token event mi tam hodil dalších 34 tokenů. A potom tady byl ještě rank up, který mi hodil dalších 10 tokenů. A když se to pak ještě zdablilo, token doublerama, já vím, že už to začíná být docela složitý, jo, ale trošku moc melu, tak se uklidním, tak jsem právě získal 156 tokenů jednou hrou, což je velice husté. Já si občas fakt připadám úplně naspeedovaný a dneska tomu není jinak. Já jsem kluk čistý, přísahám bohu, já nevím, co to do mě dneska vyjelo. Otevřeme si tady ty dvě šestky, třeba mě tam bude čekat nějaká nová karta. Aha. Sandy stačí fakt už jenom 5 powerpointů, aby šla na tu osmičku, tak to mě fakt čtve. Max bude muset jít ta chvilku taky na devítku, už jich zbývá fakt jenom málo. Uvidíme, co všechno vlastně padne z těch megaboxů, který jdu právě teďka koupit. 139 gemů, 4 megaboxy, jdeme na to. První megabox je tady, 171 coinů. 50x Sandy, velká paráda. On mi vlastně teďka mi budou padat jenom tyhle dvě brolerky, protože nic jiného už mi padnout nemůže. Zase jsem Sandy zařadil do holčičí kategorie. Sakra, je to chlap, má to prostě pindíka, ale já to nedokážu zapamatovat. A 118 powerpointů pro Max, to je velká paráda. Já mám pocit, že dneska tu Max vymaxuju zase. V druhém megaboxu máme 286 coinů, 63 powerpointů na Sandy a 91 powerpointů na Max. Max si pro ten Max level de fakt úplně blesku rychle. 3 eventy k tomu a 6 gemů. Třetí megabox obsahuje 219 coinů, 28x
Max, 122x Sandy, 5x Event Ticket a 3 gemy, 3. Megabox, anebo 4. Už jsem se úplně ztratil, 236 coinů, 44x Sandy, je tam Star Token, bylo mi to úplně hned jasně, jak jsem na začátku viděl trojku. Max dostala dalších 60 paru pointů, což znamená, že jich zbývá fakt už jenom zase 5, bych ji upgradenul, ale mám pocit, že tohle je poslední Megabox, takže budu fakt smutný. No a Star Power, tady máme na koho? Je to Star Power na Franka, to je třeba úplně nejnudnější Star Power, jakou jsem kdy v životě viděl. Prostě dostane 1100 HPček. Jestli čekáte víc, tak nečekejte. Fakt je to všechno. A jeden event ticket k tomu. To je teda všechno. S tím, že mám 924 coinů, takže bych možná mohl někoho upgradenout. A mohla by to být třeba ta Sandy na osmičku. Kvůli tomu jsem se dostal na 124 coinů, takže už vlastně vůbec mezi ty brawlery koukat nemusím, protože na ní víc nemám cash. Nemám coiny. Čeho mám ale pořád hafo, jsou gemy, dámy a pánové. Těch mám ještě pořád 384, i přestože jsem koupil tyhle 4 megaboxy, takže tady těch 384 gemů budu muset utratit nějak jinak. A nebudu vám kecat, do oka mi prostě a jednoduše padnul Phoenix Crow, protože fakt, kdybyste mě prostě potkali na ulici, přetáhli mě baseballkou, odvedli mě k sobě do sklepa a tam se mě zeptali, jaký skin se mi líbí úplně nejvíc, tak vám prostě řeknu, že je to Phoenix Crow. To je pro mě úplně, o můj bože, to je tak strašně hezký, to je tak strašně hustý, ten skin prostě musím mít a já v dnešním videu fakt koupím, už jsem se skoro na 100% rozhodl. Jenže problém je ten, že Phoenix Crow je snad úplně nejdražší skin, samozřejmě ještě s pár dalšíma, jo? V celé hře 300 gemů za skin je skurvený extrém. Já vám, jako nebudu vám kecat, reálně 300 gemů má téměř hodnotu cirka 300 korun. Protože jdu jakoby teďka dát 300 korun do skinu na nějakýho ptáka, neříkejte to mý mamce. Skin je to ale fakt krásný, já už jsem pro ně úplně rozhodnutý, mám ho tady úplně vyhlídnutý. Kouknu ještě, jestli je tady něco dalšího, co by mě zaujalo. A jak tak koukám, tak téměř jako ne, protože spoustu tady těch brawlerů ani nehraju. Takže já to dneska vidím jenom na jeden skin asi. Jdeme na to, dámy a pánové, 300 gemů. Dost bylo keců, dámy a pánové, 300 gemů je tady, 300 gemů je pryč. Phoenix Crow už se mi tam točí. A já jsem na ní tak pyšnej. Nahošana. Ježišmarja, tak těším, až se vezmu do showdownu. Phoenix Crow je můj, 300 gemů šlo do mínusu a zbylo mi 84 gemů, čímž sranda asi končí, protože už se mi tady opravdu nic dalšího nějakým způsobem nelíbí. Token doubleru mám strašně moc, takže není třeba kupovat další. A s těma 84 gemama si počkám na nějakou special offerku, kterou případně koupím v nějakém dalším videu. No a samozřejmě, jak jinak bych mohl zakončit dnešní video než hrou s Phoenix Crowem. Phoenix Crow já jsem si selectnul, zapínám solo showdown a jdeme si tohle z toho kulišáka zkusit v akci. Jak jistě víte, klasický Crow si taguje svoje oponenty tím, že prostě je trefí a oni začnou jakoby jedovatět, je otrávíte. Tak Phoenix Crow, dámy a pánové, nedává jed, ale Phoenix Crow dává oheň, což je neskutečný mazec. Podívejte se na tu čestku, že jste úplně nádherný. Tohle byla moje nejlepší investice v celém Brawl Stars. Juhu. Zahlídl jsem tady obyčejnýho Crowa, který nemá peníze na Phoenix Crow skin. To je nějaký trapáček asi. A už jsem ho hezky zapálil, už hoří, dámy a pánové. 134 za jeden hit a tohle je Crowo konec. Omlouvám se ti, chlapče. Dole je někdo, kdo má 8 power cubů, takže jdu od toho hodně dál a zkusím si podat třeba tohle z toho Daryla, nebo ne, nepodám si ho, ok, Daryl mizí a ta brawlerka je asi Tara, jsem právě zjistil, ne, jo, tagnul jsem ho, nemůže se healovat, já ho tagnul, což znamená, že jsem získal 4. a 5. power cube, to mi hodně pomohlo a jsme tu už jenom 3, je tu Poco, ta hrozně nabůstěná Tara, který se strašně moc bojím a já. Ale já se tý tady fakt tak strašně bojím, že já se k ní prostě nepřiblížím. Já se pokusím nějak spacifikovat tady toho Poka. Já letím prostě pryč letím, hochu, nech mě bejt. Tak, dobrý, super. Takže jsem nechal 11. power cube, protože se mi zdálo, že jich má málo. Já jsem takový štědrý, víte. Teď jsem si ji tagnul, zamezil jsem jí healování, ona si mě takhle taky docela pěkně. A já jí prostě budu furt takhle hitovat, dokud mě nezabije asi, jak to tak vidím. Dokud se mi nenabije moje super abilitka, protože tu potřebuju na to, abych vyletěl, abych jí úplně rushnul. A mám pocit, že ta chvíle právě přišla a já jsem ji úplně prohrál, ale ne, nakonec se to skutečně povedlo, dámy a pánové, a tuhle tu dvakrát tak silnou Taru jsem dokázal se svým úžasným Phoenix Crow skinem a Crowem jako takovým skolit. Další první místo, další 10 pohárků do plusu a tohle je, dámy a pánové, z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Na začátku jsem to neřekl, takže to řeknu až teďka. Pokud se vám líbilo, byl bych strašně moc rád, kdybyste ho odhodili palcem nahoru. Pokud vás dnešní video bavilo a máte zájem o víc z mojí tvorby, tak rozhodně zvažte přihlášení odběru. Udělá mi to velikou radost a pokud mě chcete podpořit úplně největším způsobem, tak určitě víte, že tady nahoře na kartě anebo dole v popisku najdete i můj merch. Ode mě to teda všechno, já bych vám chtěl hrozně moc ještě jednou poděkovat za vaši pozornost, mějte se krásně a nazdar.